vám děkuju za to, že jste si pustili tohle video. Já jsem obyčejný muž a dneska se zamyslíme nad tím, kdo nám má v čem radit. Jistě jste si všimli, že je tady plno odborníků, jedni doktoři říkají to a druzí ono. Přišli tady nějací opravdu velcí známí doktoři, kteří sepsali nějakou petici. A den na to se tady objevil otevřený dopis jiných doktorů, který říká něco jiného, a pojďme se zamyslet nad tím. Tady v názvu vidíte pár zajímavých jmen. Vojtěch Fischer, takzvaný Agraeus. Je to největší streamer v České republice, teda jestli se nepletu, možná jo, pokud ano, opravte mě v komentáři. Adam Gabrien, ikona české architektury, úžasný člověk, který fakt o architektuře toho ví obrovské množství a dělá osvětu v téhle oblasti. Petr Kellner, jasný, nejbohatší Čech, co k tomu dodat? A Carlos Vémola? No prostě to je ten fighter, nejznámější fighter tady v okolí. A taky má něco do sebe, taky je v něčem odborník. Každý z těchto lidí je v něčem odborník, ale upřímně lidi, myslíte si, že Carlos Vémola by vám poradil, jak postavit barák tak, aby opravdu byl perfektní a krásný, aby vaše vnoučata se za něj nemusela stydět? Myslíte si, že Adam Gabrien by vám poradil, jak výborně streamovat, stát se nejlepším streamerem? Nebo například Agraeus by vám poradil, jak vydělat velký prachy na velkým biznisu? Ne, nikdo z nich. A je tady ještě pátý jméno, Jan Pirk. Úžasný a asi nejlepší kardiochirurg, který ho tady máme. A ano, když bych chtěl operovat srdce, byl bych rád, kdyby to byl on. Ale nechtěl bych, aby mi radil, jak vydělat prachy, anebo jak postavit barák, na to, jak se stát streamerem nebo fighterem. A to je přesně ono. Tady vidíme, kdo je v čem odborník. A jestliže pan doktor Pirk je kardiochirurg a říká něco, jenom protože on prodělal, jestli se nepletu, pokud ano, opravte mě, covid, a nemělo to na ní žádný hrozný následky, jenom proto říká, že vlastně je to nějaká obyčejná rýma v pohodě a nic se neděje. A pan doktor Schmutzler, který je stomatolog, taky říká tohle jasně, ale já bych chtěl slyšet tu stranu těch imunologů. A ti imunologové, ti, kteří opravdu vědí něco o těch epidemiích, o těch virózách, ti říkají úplně jiné věci. Ne všichni, ale většina se shodne a pár jich je proti tomu. Každopádně potom jsou tady ti doktoři, kteří jsou v té první linii, na těch jipkách a u těch lidí na těch ventilátorech, a ti říkají, hele, není to sranda. Je tady Libor Bouček, moderátor, který natočil video o tom, jak je momentálně nemocný, jak měl horečky, a zazněla krásná věta, když řekl, ten, kdo říká, že covid je jenom rýmička, tak je to podle mě trestný čin. Tohle řekl. Ano. Že by to mělo být považováno za trestný čin, protože covid není jenom rýmička. A mě velmi štve to, jaká obrovská bublina dezinformací tady jde kolem tohohle toho. Já nesouhlasím s hromadou věcí a netvrdím, že prostě je všechno stoprocentní a všechno přírodní a já nevím co, ale o tom nějaký jiný video si můžeme popovídat. Každopádně já vás prosím, přemýšlejte hlavou, inteligencí, mozkem. Jo, když vám něco říká kardiolog o imunologii a o virech, nevím. Stejně jako kdyby vám imunolog anebo neurolog říkal něco o trhání zubů, tak asi taky mu nebudete plně věřit. Takže dívejte se na to, co píšou ti doktoři, kteří mají konkrétní zkušenosti s konkrétníma věcma, a ne, co říkají všeobecně. Tak jako byste si nenechali od Vémoly prostě poradit, jak postavit barák, a od Gabriena, jak vydělat prachy. Přemýšlejme hlavou a užívejme náš rozum a náš čas. A já vám děkuju za vaše obyčejné minuty, které jste věnovali tomuhle videu, a budu se těšit u nějakého jiného videa na trošku lepší téma. Nebudu říkat pozitivní, ale lepší.